Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Tohle video jste si ode mě tak trošičku vyprosili a je to haul z Primarku. Ti, co mě sledují na Instagramu, pokud mě tam teda nesledujete, tak honem tam běžte, tak mohli vidět, že jsem byla na nakupovacím výletě v Primarku ve Vídni s mojí kamarádkou. No a samozřejmě tam jsme utráceli jako diví. Takže opravdu vám toho ukážu celkem dost a ani teď nevím, kde začít. Na rovinu říkám, že jsem ráda, že v tom Primarku v Londýně jsem nestihla to celý projít, protože asi bych z Londýna neodletěla. Já jsem měla 3 plné tašky, kamarádka ještě víc, a těch věcí je takový množství, že fakt nevím, čím začít. Já bych to rozdělila asi takhle. Nejprve bych ukázala obyčejné oblečení, pak bych ukázala věci s Harry Potter tématikou a já nevím. Prostě to nějak ukážu. Jako první to mám tričko, které už jste na mě mohli vidět a je tady tohle. Původně je to dětské, tohle je pro věk 10 až 11 let. Je mi to náhodou celkem dobře, takže žádný problém. A stálo tuším 5 euro. Dále jsem si koupila dvě kalhoty. Jedny klasický, jsou to normální skinny jeans, stály 11 euro. A pak jedny takový tepláčkový, legínový, nevím jak to mám nazvat, a mají na bocích takové proužky, který teď celkem dost letí. A stály 8 euro. Dále mám odsud za euro tyhle perfektní brýle. Musíte uznat, že jsou fakt dobrý. Za euro jako pecka. Takže ty jsem tam nemohla nechat. No a teď bych přešla do další kategorie a tou budou Harry Potter blbinky. A nejenom blbinky, prostě všechno s Harry Potterem. Tady této kategorii toho mám opravdu požehnaně. Po polovině věcek určitě bude toužit každý Potterhead. Začnu tím, co už můžete vidět v pozadí. Jako první tu mám tady tento dokonalej polštářek Honeydukes, který jsem prostě musela za každou cenu mít. Je nádherný a musím říct, co mě celkem dost překvapilo a dost jsem to vychvalovala, že je to vlastně povlak a že ho můžete normálně sundat a vyprat a máte v tom polštářek, takže z toho mám fakt radost, protože jsem čuňák a většinu věcí pokydám a podobně, takže jsem ráda, že to jde vyprat. Dále tu mám zmiozelský polštářek, který mi teda koupila kamarádka. Podle mého kamarádka šla a házela do košíku všechno, co se jí zdalo, že se mi bude líbit. Fakt děkuju moc, já uvidíte to všechno, prostě blázínek. Dále v mém pozadí můžete aspoň malinko vidět potrovský vlaječky, ty já nebudu sundávat, nechám je tam. Jinak Honeydukes polštářek stál 7 euro a ten maličký už nevím, kolik stál. A tady ty vlaječky byly ve slevě a stály 2 eura. Dále tu mám zmiozelskou košili na spaní. Ta je dokonalá, to jsem prostě musela mít. Stála 11 euro. Jediný, co by mohli vynechat, je tady tento had. Už je takový až moc kýčový. To je věc, která mě na Primarku celkem dost zlobí, že oni mají krásné věci, ale všechno strašně moc přeplácávají. Měli tak krásnou kabelku tam, taková koženková, prostě moc hezká. On by tam stačil jenom ten klasický bradavický znak, ale oni tam napiplají ještě ty brýle a nějaký blbosti prostě. A už je to přeplácený a už prostě se mi to tolik nelíbí. Jinak jako by základ by byl krásný. Dále mi kamarádka koupila tuhle nádhernou zmiozelskou kšiltovku. U té bohužel nevím, kolik stála. Pak tu máme potrovskou deku. Ta stála 8 euro a je neskutečně jemňoučka. Už jsem ji měla ta rozloženou, jenom abyste to mohli hezky vidět, tak jsem to zase složila do původního stavu. Pak jsem si ve slevě koupila potrovský podlečení. Bylo slevněné z 20 euro na 5. Tak jsem si hned vzala dvoje. Pak tady mám tuhle nádhernou kabelku, byla slevněná z 16 euro na 3, takhle vypadá vevnitř, jenom ji prostě rozevřete. To mi taky koupila kamarádka, teď je tu většina věcí snad od ní. Tu mám voňavku s mělzelskou, pak tady tyto dva nádherný, doslovně kouzelný hrníčky, tady tento úplně... Ten je tak strašně superovej. Navíc, co mi vyhovuje, že jsou velký a já mám ráda velký hrníčky, takže jsem za to strašně ráda a ten je parádní. Teď tento stál 7 euro a ten druhý taky.
Ne, když se vás kamarádka rozmazluje. Pak tu mám nádherný ponožečky za 3 eura. To úplně člověku vždycky líto nosit ty věci. No a samozřejmě osuška. Nádherná, obrovská osuška. Ta byla taky ve slevě za 5 euro. No a to je tuším z potrovských věcí všechno. Teda alespoň doufám, nejsem si úplně teď tak jistá, protože už se v tom celkem dost ztrácím. Teď přejdeme do další kategorie a to jsou králíčci. Jako první jsem si koupila tady tohle povlečení. Je to nějaký Miffy, nevím, jestli to nějaká pohádka nebo něco, ale prostě jsou tam králíčci. Taky to byl ve slevě jak ten Harry Potter z 20 euro na 5 euro, takže jsem si taky vzala zase dvě. Teď mi většinu věcí koupila zase kamarádka. Jak jsem říkala na začátku, ona snad brala všechno, co si myslela, že se mi bude líbit, ale jako trefila se to samozřejmě, protože kde jsou králíčci nebo Harry Potter, o tom nejde pochybovat. Tu mám králíčka, ten stál 4 eura a je úplně nádherně jemňoučký. Já ho mám pověšený nad postýlkou, protože mi líto toho mít jenom tak hozený někde. On naštěstí má tady takhle háček, takže já ho neodtrhávám, prostě zůstal tam. Dále tu je hrníček s králíčkem, ten stál 7 euro. Dále tu mám pokladničku s králíčkem, doufám, že mi to aspoň donutí si něco šetřit. Nikdy jsem popravdě neměla pokladničku, tak třeba jo. Třeba to jen chtělo mít pokladničku, abych začala. Takže to je nádherná, něco co na ten bobek. Ta je strašně sladká. Frede, že? Že je sladká, pojď sem, bobátko. Pojď se ukázat, ukazuju králíčky, pojď sem, pojď. Oni, oni. Takový moje králíčí mimino. Žlobivý mimino. Pak tu mám ještě ponožičky s králíčkama a toto nejsladší tričko. To je... To mě dívejte na ten čumák. To je fakt krásný. No a teď poslední věcičky, které se nedají do ničeho tak nějak zařadit. Nebo aspoň jich není nějak víc, tak by to bylo zbytečné. Takže dobře, nezařaditelné. No a tu mám pyžamko. Nádherný pyžamko Barbie, které jako... Kalhoty mám na sobě teď, protože už jsem v nich celý dny. Ano, proč bych si je teďka převlíkala? A to je za 13 euro. No a poslední věc z Primarku je tady tato paletka třpytek. Já jakmile jsem ji viděla, tak jsem ji hned potřebovala. Stále jenom 5 euro, takže proč ne? Jediný, co bych vytkla, že je to až dost mastné, jsou to prostě třpytky v takovým... nálevu. Já mám teďka jedny z Rozgalu a mám ještě jedny z AliExpress a musím říct, že jsou určitě lepší než tady tyto, ale zase za tu cenu a kolik jich tam je, určitě ale budou lepší na tělo než na líčení třeba očí nebo třeba když chcete si dát někam po obličeji, protože fakt jsou mastnější. No a dále jsme byli teda v obchůdku, jehož název si nepamatuji. Ale bylo tam dost bobinek a celkem za dost dobrou cenu. Takže tam jsem si koupila tady tuto nádhernou lampu. Akutně jsem ji potřebovala. Stála 4 nebo 5 euro. Je na baterky. Svítí celkem dost, jenom teďka to nejde vidět, že jak tady svítím se vším. Líbí se mi na ní to, že může být jak takhle postavená, tak ji můžete takhle chytit. A můžete si zahrát na broučky. Tak jsme tam koupili krabičku plnou kamínku. Já jsem je teda už rozstřídila do krabiček, aby se mi v tom dobře orientovalo, aby prostě určitý druh byl u určitého druhu a takhle. Pak jsem si na tvoření vzala ještě tady tyto růžičky a pak tady tyto nádherný nalepovací kamínky, které jsou naprosto parádní. A co to tady mám za zvíře za sebou? Ano, ty jsi přišel ukázat do videa. Ty jsi tak super, králíčku. Ano, to pusena, ano, ano. No a úplně poslední věc, tu mám řezací podložku. Tu jakmile jsem viděla, hned jsem ji musela mít. Škoda, že tam neměli ještě nějakou větší nebo něco. Stála míň než 2 eura, což je naprosto parádní. Já jsem čekala, až to bude o dost dražší, teda aspoň v Česku jsem to viděla teda jen dražší. Pro tvořivého člověka, který ničí všechny stoly, je to parádní. No a to už je teda asi úplně všechno.
Myslím si, že jsme si přivezli fakt dost věcí. Určitě mi do komentářů napište, která věc se vám líbila nejvíce. Jestli jde napsat teda jenom jedna. Asi ne. Takže určitě napište, které věci se vám líbily nejvíce. To je asi lépe formulovaná otázka. Nebo žádost. V každém případě doufám, že mě sledujete na Instagramu a že máte u mě odběr i zvoneček. Jestli ano, tak napište do komentářů, ať vám tam můžu poděkovat. No a to už bude teda ode mě asi úplně všechno. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo a že se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně, vaše Evžu!